Film Export Home Video uvádí Světová náboženství očima profesora Hanse Künga. Islám. Symbol nad Marseillí, nejslavnějším přístavem Francie. Chrám Notre-Dame de la Garde. Právě sem přicházeli námořníci poděkovat zdejší Madoně za záchranu před nebezpečím na moři. Marseille byla založena řeky již roku 600 před Kristem a od doby říše římské je to nejvýznamnější obchodní město v západním Středozemním moři. Více než 1600 let je také sídlem biskupa. Rozkvět zažila středověká Marseille v době křížových výprav proti muslimům. Notre-Dame de la Garde. Lidé z celého města, ale i z celého světa na tomto poutním místě prosili o pomoc a modlili se. Lidé a jejich problémy a starosti. Někdy existují situace, ve kterých si člověk už neví rady, na tom se nic nezměnilo. Ale nenechme se oklamat, ani zde v Marseille, ale ani v celé Francii už dávno církev není velkou duševní oporou. V nové době ztratila katolická církev na trhu se svatým učením svůj monopol. Francie je více sekularizovaná než většina ostatních zemí v Evropě. Počet praktikujících katolíků zde klesl jen na několik málo procent. Často jich není o mnoho víc, než zde zdomácnělých muslimů. Ve Francii žije asi 5 milionů muslimů. Zřejmě nejvyšší procentuální počet v Evropě. Avšak i v Německu a ve Velké Británii se jejich počet pohybuje kolem 3 milionů. Všude tvoří muslimové největší náboženské společenství hned po křesťanech. Ve všech 3 Abrahamových náboženstvích hraje modlitba ústřední roli. Muslim musí 5krát denně provést modlitevní rituál. Veřejně tomu vyzván zpěvem muezina. Ráno, v poledne, odpoledne, při západu slunce a večer. Mešita neobsahuje žádné obrazy, nýbrž jen slovo Koránu, umělecky zpracováno velkým písmem. Žádná slavnostní hudba, žádný duchovní průvod, žádné sakrální drama, žádná mysteriózní hra. Každý muslim může vystoupit jako přednášející, takzvaný imám. Právě sedíme v kanceláři šejcha mešity Islah, ale já jsem přišel právě z Notre-Dame de la Garde, kam i muslimové stále nosí květiny, svíčky a kadidlo, protože Marie, ale především její syn Ježíš, hrají v Koránu významnou roli. To znamená, že křesťanská a muslimská víra vůbec nejsou vůči sobě v takovém rozporu, jak je často prezentováno. Ale tady v Marseille, jako i v jiných evropských městech, existuje velké napětí mezi muslimy a nemuslimy. Na obou stranách je strach. Nemuslimové se cítí ohroženi revolucí v Iránu, Súdánu, v Afghánistánu, teroristy v Alžírsku a v Egyptě. Ale i muslimové si připadají ohroženi díky společenským omezením, nezaměstnaností, možným vyhoštěním,
intervencí Západu v Iráku, problémy v Bosně, ale především v Palestíně. Pokud chceme zabránit střetu civilizací, zapřísáhlému střetu kultur ve městě, v zemi a vůbec ve světě, pak jedině dialogem a porozuměním. Fanatiky najdete všude, jak v islámu, tak v židovství, ale i v křesťanství. Násilí je samozřejmě třeba se postavit na odpor, ale zásadně bychom měli k nábožensky angažovanému člověku přistupovat s porozuměním, tolerancí a se smyslem pro demokracii. Přitom pomáhá, když se lidé usmíří na základě svých religiózních kořenů, což je právě případ židovské, křesťanské a muslimské víry, které mají společné kořeny ve víře v jednoho Boha, Abrahamova. Denní rituální modlitba má přesně stanovený průběh. Je koncentrována na jediného Boha. Nejdůležitější z 5 pohybových předpisů je sklonění se před Pánem a Stvořitelem, přičemž se čelo dotýká země. Můžeme se ptát, proč téměř miliarda lidí vyznává právě islám. Od Maroka po Indonésii, od centrální Asie po Mozambik. Podle muslimů je islám nejnovějším náboženstvím a proto také tím nejlepším. Židé a křesťané sice již dříve obdrželi boží zjevení, ale bohužel je překroutili. Teprve islám je nesfalšovaně znovu obnovil. Proto je islám současně nejstarším, ale také nejuniverzálnějším náboženstvím, neboť již Adam, první člověk, byl původně muslim, protože přinesl Bohu islám, tedy pokoru a podřízení se. Na rozdíl od Židů pozdější doby nemají muslimové dodnes nejmenší zábrany veřejně vyslovovat jméno Boží. Avšak ve vztahu k zákazu božího zobrazování jsou zřejmě ještě radikálnější než Židé. Místo zakázaných zobrazení u nich zaujímá písmo. Namísto zobrazovacího umění mají kaligrafii, krasopis, umění pěstované dříve i ve vyšších kruzích. I dnešní kaligraf potřebuje tradiční nástroje. Brko nebo duté pero z bambusu, které dostane tady. Ze všeho nejvíc však potřebuje intelektuální a estetické schopnosti. Většinou ovládá několik druhů písma. Vyznání víry, první základní kámen islámu, je velmi jednoduché. Jsou to jen 2 slova. Slovo Aláh, napsané nejprve jednotlivými hláskami, posléze umělecky spojenými a následně opatřené značkami pro samohlásky. Znamená víru v jediného Boha, který nepřipouští žádné místo nějaké bohyni nebo snad synu. A teď druhé slovo, Mohamed, hlásící se k jedinému poslednímu definitivnímu prorokovi, pečeti proroků. Tak jako Mojžíš přinesl Židům jejich Tóru, Ježíš křesťanům jejich evangelium, tak přinesl Mohamed Arabům jejich svatou knihu Korán. Víra v Aláha, jediného Boha, je první povinností muslima a základem islámského společenství. Jediný obsah jejich modlitební liturgie. On je duchovním obsahem, jednotou všech islámských kmenů a národů. Protože Mohamed přinesl svatou knihu, je považován za zvláštního posla.
Avšak v žádném případě není ničím víc než člověkem. Proto v Koránu stojí: já jsem jen člověk tak jako vy. Jen jsem tím, kterému bylo dáno vědění, že váš Bůh je jediným Bohem. K páteční modlitbě se zde v Marseille dokonce zaplní celá ulice. Jsou rozloženy modlitební koberce. Všichni tito lidé jsou muslimové, čili ti, kteří se podřizují Bohu a pokoušejí se žít podle jeho pravidel. A toto všechno podle vzoru proroka Mohameda. Ale kdo vlastně byl Mohamed? U některých jiných zakladatelů náboženství se jejich historická existence utopí v legendách a mýtech. Nikoli však u Mohameda. Původně sirotek, vychován dědečkem a strýcem, začal vést obchod a stal se manželem vdovy po bohatém obchodníkovi. Pro ní podnikal dlouhé obchodní cesty a vydával se daleko za arabské hranice. Avšak důležitější než obchod a všechny vymoženosti byla pro něj modlitba a meditace. Stále častěji unikal do samoty. Jaké překvapení, když jako 40letý řekl, že obdržel boží zjevení. Toto zjevení oznámil jen rodině a kruhu přátel a zde nakonec našel malou skupinu věřících. Avšak když zjevení oznámil veřejně, byl Mohamed většinou lidí odmítnut, dokonce se mu vysmívali. A to ze dvou důvodů. Uprostřed obchodního centra Mekky vystoupil s etickou tezí spravedlnosti. Své spoluobčany konfrontoval s nadcházejícím soudem a hrozil těžkými tresty na věčnosti a požadoval obrat k sociálnímu cítění. To ohrožovalo materialismus bohatých kupců a obchodníků. Druhým důvodem je, že se Mohamed zasazoval o to, aby se islám naprosto podřídil jedinému Bohu. To ohrožovalo kult mnohobožství a tím i obchodníky s poutními předměty. Tím také hospodářský a finanční systém Mekky. Jednota jeho kmene, Kurajšovců, byla tím ohrožena. Následoval 10letý hořký konflikt. Situace proroka v Mekce se stala neudržitelnou. Zbývala mu jediná možnost emigrace, hidžra. Roku 622, což je později podle islámského kalendáře považováno za rok 1, emigroval do Mediny. V tomto 300 kilometrů severně ležícím městě našel Mohamed již dříve přívržence, kteří se s ním tajně setkávali a kteří uvěřili v jeho poselství. V malých skupinách teď muslimové odcházeli z vlastní země, od vlastního kmene. Docházelo k přerušení styků s minulým životem a vše jen pro víru. Jednalo se doslova o přechod do jiného světa. Teď už není důležité kmenové společenství, nýbrž společenství víry. Už žádní staří bohové, nýbrž jeden jediný. V Medině zakládá prorok první muslimskou obec Umma. Byla jádrem pozdější velké muslimské obce, taktéž zvané Umma. Od samého počátku to byla jak religiózní, tak politická obec.
Nejednalo se tedy o rozkol mezi náboženstvím a státem. Muslimský stát je teokracií, panuje v něm Bůh. Avšak Mohamedovo zklamání bylo veliké, když právě 3 židovské kmeny v Medině jeho prorocké nároky odmítly. 2 židovské kmeny donutil k emigraci a 3. nechal zmasakrovat. I toto je charakteristika arabského proroka. Jednal současně jako státník a jako ideový vůdce. Proti svému domovskému kmenu vedl 6letou válku. Roku 630 nakonec vstoupil do Mekky jako vítěz. Očistil ji od lokálního mnohobožství a učinil ji kultovním centrem islámu. Směr modliteb už nebyl židovský Jeruzalém, nýbrž Mekka, Kába, kam byl brzy jak židům, tak křesťanům zakázán přístup. Za 2 roky prorok v Medině zemřel. Tak se Medina stala po Mekce 2. svatým městem islámu. Mohamedova rezidence a modlitební místnost se stala vzorem pro všechny mešity. Zde velká mešita v Medině vystavěná nad jeho hrobem. Arábie se stala původní zemí islámu. Již v Medině byly vytvořeny základní kameny, na kterých je celý dům islámu vystavěn. Vedle vyznání víry v jednoho Boha a jeho proroka, jehož hrob je zde uctíván, jednou za rok příspěvky pro chudé a sociální daně, jednou za rok postní měsíc Ramadán s naprostým půstem od východu slunce do západu slunce, denně rituální modlitba prováděná spořádaně všude v arabštině a tím spojující všechny muslimy na celém světě. A poslední základní kámen jednou za život podniknout pouť do Mekky. Velká pouť muslimů do Mekky je možná pouze v poutním měsíci. Přinejmenším jednou za život by se měl muslim odvrátit od světa a zcela obrátit k Bohu. S relativně pohodlnou poutí do Lourdes nebo do Říma to nemá vůbec nic společného. Je třeba provést celou řadu dost náročných rituálů. Nejdříve se však poutníci musí dostat do stavu zasvěcení. Ženy v bílém, neobroubeném rouchu, muži ve 2 šátcích, neoholení a nečesaní. Nikdo si nesmí stříhat vlasy ani nehty, používat parfém, provozovat pohlavní styk a nejlépe by každý měl mít pokud možno nesešívané boty. Stejný oděv posiluje pocit rovnosti všech lidí před Bohem. Podle muslimského pojetí Abraham a jeho syn Izmael vystavěli Kábu a místo očistili od modlářství. Kábu je třeba obejít 7krát. Přitom pozdravit černý čedičový kámen, zřejmě meteorit, dotýkat se ho a dokonce jej i líbat. Kába je považována za místo zvláštní božské přítomnosti. Všechno, co s ní přijde do styku, získává požehnanou moc. Poté se lidé vydají na plošinu Arafat a vystoupí na horu milosti Rachma, kde se jim dostane odpuštění hříchů. Tak se k velké pouti připojuje ještě mnoho dalších zvyků, prováděných na svatých místech v okolí Meky. Především je to sbírání oblázků a jejich házení na velký kamenný sloup, symbol ďábla, který se má zdržovat v ruinách, na pohřebištích a na nečistých místech. Ďábel údajně miluje hudbu a tanec a je schopen na sebe brát všechny možné podoby. Na rozdíl od Židů a křesťanů obětují muslimové také zvířata k odpuštění jejich hříchů. Ovce a kozy jsou sehnány dohromady a za provolávání Božího jména je jim proříznut krk. Malou část masa obdrží poutníci k jídlu, zbytek je pro chudé.
Obětní slavnost s více než 1 milionem lidí a 100 000 obětních zvířat. Bez racionální velkoorganizace by toto nebylo možno zvládnout. Na konci druhého týdne je třeba opět obejít Kábu a následuje velká závěrečná modlitba. Alláh Akbar. Alláh je veliký. Bezesporu je tato pouť pro každého muslima a muslimku náboženským zážitkem jejich života. Již mezi prvními 4 nástupci velkého proroka, pravověrnými chalífy, došlo k první obsazovací vlně. Od té doby jsou obrovské oblasti muslimské, křesťanská Sýrie s Damaškem a Jeruzalémem, perská Sásanovská říše s Irákem a Azerbajdžánem a nakonec Egypt. Žádné jiné náboženství se tak rychle a tak trvale nerozšířilo. Nenáboženské faktory, jako například vojenská taktika, v tom sice hrály roli, ale rozhodující byla duchovní síla nového náboženství, knihy. Ta propůjčovala morální ospravedlnění a sílu vědomí. V první řadě šlo chalifům o rozšíření islámského státu a nikoliv o rozšiřování islámského náboženství. Křesťané a židé neměli být obráceni na víru, nýbrž prostřednictvím daní pomáhat islámský stát financovat. Byly to chráněné menšiny, avšak občané druhé kategorie. Kdo by si dnes pomyslel, že toto tiché, chudé tuniské staré město Kairouan bylo hlavním stanem arabské armády při druhé dobyvatelské vlně islámu. První muslimské založení města v severní Africe. Výchozí bod pro všechny další vojenské operace proti barbarům v Byzancii, v celém Magrebu až po Atlantik. Kairouan je 4. svatým městem islámu po Mekce, Medině a Jeruzalémě. Obchody s vlnou a koberci jsou připomínkou velké doby Kairouanu v 9. století. Dodnes je mešita Sidi Ogby, tehdejšího generála a guvernéra Severní Afriky, cílem milionů poutníků, pro které jsou zde připravovány a čištěny podložky. Vnitřnímu dvoru s mnoha branami a obvyklou kašnou k rituálnímu mytí dominuje masivní minaret. Mešita je nejstarším a nejvýznamnějším islámským stavebním dílem v severní Africe. Vzorem pro veškerou maurskou sakrální architekturu. Celý les 414 římských sloupů, které pocházejí z Kartága a z jiných ruin. Bylo by chybou islám diskvalifikovat jako náboženství ohně a meče a nevidět přitom jeho religiózní substanci. Protože není pochyb o tom, že díky proroku Mohamedovi byli Arabové povýšeni na úroveň etického velkého náboženství, založeného na víře v jednoho Boha a na základním etosu humanity s jasnými imperativy ohledně lidskosti a spravedlnosti. Původně byl islám méně náboženstvím zákona než etosu. A něco jako 10 přikázání, základní kámen společného lidského etosu, najdeme také v islámu. Také není pochyb o tom, že Mohamed byl skutečným prorokem. V mnohém byl podobný prorokům Izraele.
Avšak muslimové přikládají velkou váhu tomu, že prorok Mohamed v islámu nestojí v centru tak, jako Ježíš Kristus stojí v centru křesťanství. Protože pro muslimy se božím slovem nestal člověk, nýbrž kniha. Korán má ve své původní podobě blízko k Bohu a představuje centrum islámu. A tím je islám knižním náboženstvím par excellence, protože Korán doplňuje a nahrazuje jak židovskou Tóru, tak křesťanské evangelium a tím je pro muslimy nepřekonatelný, dokonalý, absolutně spolehlivý. A tak je také slavnostně recitován a často také učen z paměti. Avšak i muslimští teologové diskutovali o otázce, zda Korán jako slovo Boží přece jen také není slovem člověka, slovem proroka Mohameda. Již při první výpravě dobyli Arabové Jeruzalém, svaté město Židů a křesťanů. Bez ohledu na století křížových výprav zůstal Jeruzalém do dnešního dne islámský. Nazývaný slovem Al-Quds, což znamená svatost. Skalní dóm se zlatou kupolí je jedinečným architektonickým mistrovským dílem. Avšak pod touto kupolí se nekonají žádné bohoslužby. Přímo pod ní se totiž nachází obrovská, odhalená skála hory Moria. Tady měl být Abraham milostivě ušetřen obětování svého syna Izáka. Zde měl být stvořen první člověk. Odsud vstoupil prorok Mohamed do nebe. Tady se také měl konat světový soud. Pro muslimy tedy není skalní dóm mešitou, nýbrž neobvyklé místo věnované vzpomínce na jediného Boha Abrahamova. Místo tiché modlitby. Nejsvětější chrámové místo Židů bylo Římany znesvěceno a byzantskými křesťany zanedbáváno. Není možné, aby došlo k jeho znovu vysvěcení díky 12 století trvajícímu uctívání Boha muslimy? Tímto skalním domem každopádně existuje vědomí svatosti jediného Boha Abrahamova. V době toužebně očekávaného smíru mezi 3 abrahamovskými náboženstvími, mezi křesťany, židy a muslimy, by se právě toto místo mohlo stát společným ekumenickým svatostánkem. Po mnoha těžkých bojích proti straně Mohamedova zetě Aliho, pozdějším šíitům se prosadili Umajovci z Mekky. S nimi zvítězila většinová strana sunitů, kteří se odvolávají k sunně, tradici proroka a 4 chalífů. Umajovci přeložili rezidenci chalífa do Damašku a udělali ze Sýrie islámskou velmoc. Druhá velká dobyvatelská vlna směřovala jak na západ, tak na východ. Ani ne 100 let po Mohamedově smrti se islámská říše s hlavním městem Damaškem rozpínala od Španělska přes Maroko až po Indii a hranice Číny. To je muslimskou pýchou až do dnešních dnů. Pod chalífou, nástupcem proroka, docházelo k centralizaci arabské kmenové federace. Celá říše, její úřední jazyk, měna, právní řád, umění bylo arabizováno a islamizováno. Později se centrem stal Bagdád. Po stoleté expanzi se říše Arabů ocitla v nebezpečné krizi. Nastal příliš velký odpor mezi arabskými a znevýhodněnými nearabskými novými muslimy. A ti právě ve jménu islámu zpochybňovali vládu Arabů. Došlo k revoluci. Abásovci roku 750 násilně provedou převrat. Hlavním městem se stal Bagdád. Na místo arabského impéria impérium všech muslimů.
Islám se stal univerzálním náboženstvím, skutečným světovým náboženstvím, které spojovalo klasický arabsko-perský životní styl s helenistickou filozofií a vědou. Všude na hranicích islámské říše byly opevněné pevnosti. Tam žili ve spojení vojenské služby a přísné náboženské praxe, podobně jako v řádu bojovníci za víru. Brzy založili Arabové podél celého severoafrického pobřeží na strategicky výhodných místech, jako tady, kláštery, podle vzoru byzantských pevností. Ribát, opevněný klášter v Tunisku, získal jméno z řeckého slova monasterion, klášter. Je to jedna z nejstarších a nejimpozantnějších pevností muslimů v severní Africe. Odsud vedly války proti blízké křesťanské Sicílii. Ale v žádném případě bych nechtěl vzbudit dojem, že náboženské války existovaly jen v islámu. Náboženské války byly také v židovství, ve jménu Boha, samozřejmě v křesťanství, to byly křižácké výpravy a také koloniální dobývání a působení misí téměř v celém islámském světě. Trauma pro muslimy do dnešních dnů. Ve všech náboženstvích existuje problém násilí, ve všech náboženstvích je násilí, samozřejmě se objevuje v prorockých náboženstvích, která jsou orientována směrem ven, aktivně, bojovně, misionářsky a zejména pak v islámu, protože už Mohamed samotný nebyl pouze prorokem, ale také, a na to jsou muslimové, obzvláště hrdí, úspěšným generálem. A dodnes je samozřejmě citován Korán s jeho výzvou k džihádu. Ale džihád by neměl být překládán jako svatá válka. Džihád doslova znamená úsilí, morální úsilí pro Boha a proti vlastní nedokonalosti. A pouze v nejzazším případě má být toto snažení na cestě k Bohu pochopeno podle mnoha muslimů jako povinnost boje proti nevěřícím nepřátelům. V rané době Abbásovců se formuje islámské právo do 4 dodnes existujících právních škol. Teprve teď je šaría, náboženský zákon, obsáhle vyvinut. Pro tradičně myslící muslimy je dodnes rozhodující. Islámská teologie teď také dosahuje své klasické formy. Vzniká právě tak obsáhlá scholastika, která se pokouší rozumně vysvětlit podstatu islámu. Zástupci této rozumové ideologie dokonce předpokládají, že Korán nemá být věčným božím slovem, nýbrž, že byl stvořen a proto nemůže být v žádném případě dokonalý. Časem se prosadili tradicionalisté, kteří zdůrazňují věčnost a dokonalost Koránu. A celkově tradicionalisté rozum podřizují tradici, tak se může tradice vůči rozumu, ale i vůči Koránu etablovat jako rovnoprávná. Již s mongolským nájezdem ve 13. století Abbásovská dynastie s posledním chalífou definitivně zaniká. Od té doby už není v islámu žádná centrální politická autorita a žádný symbol jednoty. Tuto dobu bez chalífů by islám pravděpodobně nepřežil bez islámských náboženských učenců, ulamů. Ti jsou zejména činní tady v Tunisu, ale i v Káhiře a v Efesu, v kdysi nejslavnějších právně teologických školách islámu. V mešitě či u mešity existuje možnost rituální očisty. K očistě těla od nečistot tělesné potřeby, menstruace, pohlavního styku
ale také spánku. Mytí obličeje rukou, podpaždí a nohou. Pokud není k dispozici voda, pak stačí písek. Jedině tak je člověk připraven k modlitbě. Učenci Koránu a Hadísu, prorockých pojednání, mají teď v religiózních záležitostech autonomní autoritu. Tito právní teologové samozřejmě nenahrazují ve státních záležitostech autoritu vládce, avšak dodnes si nárokují autoritu ve všech náboženských otázkách, protože tyto mohou být správně posouzeny pouze na základě Koránu a Sunny. Tímto způsobem ulamové, v Íránu zvaní mulové, ovlivňují veškerý religiózní i světský život. Jejich vzdělávacími instituty jsou mešity, právní školy a teologické semináře. Právě tak jsou centrem charitativních, výchovných a religiózních služeb. Mimo jiné se zde provozuje i politická propaganda a agitace. A od nepaměti se zde studuje Korán. Je společně rytmicky recitován. A protože chalífové vždycky nějakým způsobem přišli o svou politickou moc, řídí se věřící religiózně, eticky a právně méně podle chalífů a sultánů, ale spíše podle ulamů. A také podle mystiků a jejich řádových společenství. Stále více muslimů a muslimek bylo nespokojených se suchopárným studiem zákonů ulamů a proto raději začali následovat mystickou cestu. Mystikové, arabsky zvaní súfíjové, byli původně prostě asketi. Oblečeni byli do oděvu z hrubé vlny, arabsky zvané súf, tak jako to bylo běžné u křesťanských mnichů. Často se jim říkalo chudí. Chudý, arabsky fakír, persky derviš. Mystik v pravém slova smyslu znamená víc než jen asketa. Jde o snažení po pravé vnitřní zkušenosti boží skutečnosti. Zde se nepěstuje smutek asketických povinností, nýbrž se zde oslavuje radost, láska, spojení a zůstávání s Bohem. A co přitom může být nápomocno? Nejprve hudba, pěstuje se také bratrská láska a pocit boží lásky se stupňuje. Poté rituální tanec. Díky stále zintenzivňovanému pohybu je má vnitřní uchvácení dovést až do stavu tranzu. A přitom všem to nejdůležitější je myšlenka na Boha. Zikr Alláh. Alláh je vzýván mnoha svými jmény. Jeho velikost a upřímnost je oslavována. Jednota s Bohem či sebezbožnění pro muslimy nepřipadá v úvahu. Avšak společenství s Bohem. Aby ve světě mohli vést život v souladu s Bohem, tak má být přeměněno egoistické snažení člověka ohněm boží lásky. Asketa, který před Bohem platí za chudého fakíra, provádí asketická cvičení. Avšak někdy jde o takové umělecké kousky, které západnímu pozorovateli mohou připomínat jarmark. Pro mystiky však mají ten význam, že boží silou naplněný člověk může být necitelný vůči tělesné bolesti. Časem se ze sufijského hnutí stalo hnutí masové. Sufijská bratrstva pod šejchem jako duchovním vůdcem jsou organizována v řádu podobné formě.
s řádovými pravidly, řádovými vůdci, řádovým oděvem. Často jsou také sociálně, charitativně a misionářsky činná. Velké výroční slavnosti zakladatele řádu se kvůli požehnání účastní mnoho lidí. A každoročně se právě v Tunisku scházejí stoupenci řádu u jejich marabutu, pohřebního nebo pamětního místa jednoho svatého. Každé náboženství musí jednou udělat věci, které v počátku odmítalo. Také islám, původně silně koncentrován na Boha, dodnes uctívá některé svaté, jejichž pohřební nebo pamětní místa se nacházejí dokonce i tady na Sahaře. Střízlivá zbožnost vykladačů zákonů, která dennodenně připomíná sunnu a Korán, může jen těžko uspokojit religiózní potřebu zážitku. Náboženství nemá být jen hlavou, rozumem, nýbrž mělo by také oslovovat srdce. Samozřejmě, že takové srdeční náboženství se může snadno utopit v iracionálnosti, pověrčivosti, honbě po zázraku. Ale náboženství, které nelze pochopit, nebo jej nelze vyučovat, za mnoho nestojí. Každopádně by náboženství nemělo oslovovat pouze intelektuální elitu, nýbrž přizpůsobit se religiózním potřebám národa. A sufismus to činí díky poezii, zpěvu, hudbě, tanci a slavnostem. Jistě kritika sufijského uctívání svatých, hudebních představení a také magie, často převzaté z pohanských kultů, se objevovala již od středověku. Islámští reformisté požadovali návrat k čistému islámu a političtí vládci se často obávali vlivu sufijského řádu. Protože někteří sufijští svatí a vůdci hráli v politice neprávě šťastnou roli. Tak došlo k tomu, že některé sufijské řády byly na některých místech potlačeny a že dokonce Atatürk, otec moderního Turecka, politicky reakcionářské, dervišské, sufijské řády dokonce zakázal. Od 16. století existují 3 nové islámské velkoříše. V Indii je to říše Mughalů, v Persii šíitská Safijovská říše a v Turecku sunnická Osmanská říše. Islámská protiváha vůči křesťanským státům, obrovské impérium, které zabírá i Egypt, Arábii a Balkán a které zde v Istanbulu obrovským počtem mešit manifestuje svou velikost a moc. Ale i tato mocná říše se v 17. století ocitla v defenzivě. Ve všech směrech sem pronikl evropský moderní způsob života, doprava, věda, technologie, průmysl, ale také demokracie. Tak jsou evropské velmoci v každém směru stále silnější a Osmani stále slabší, hospodářsky, politicky i vojensky. Tento proces poevropštění a sekularizace se zdá být nezadržitelný. Příliš dlouhou dobu důvěřovali sebevědomí islámští vůdci v moc nad celou zemí, svěřenou jim Bohem. Technické a duševní změny v Evropě odmítali brát vážně. Pod vlivem tradicionalistických ulamů a reakcionářských sufijů hrozilo, že v Osmanské říši duchovně sociální život ustrne. Avšak integrační síla islámu stará několik staletí a kompaktnost této víry
dlouho nezadržitelně podporovali jeho expanzi. Je to jedinečný imponující příběh vítězů a vítězství, o které svědčí obrovské mešity v Istanbulu. Turci už dávno odmítli považovat Araby za privilegovaný národ. Již v 18. století je politický rozklad Osmanské říše zjevný. S tím přichází také krize identity islámu. Rozšiřuje se pocit bezmoci a odcizení, ztráta muslimského sebevědomí. Sice je stále ještě muslimsky přebudovaná Hagia Sofia znamením vítězství islámu nad křesťanstvím, ale už v 19. století se v Evropě žertuje o nemocném muži na Bosporu. Jistě turečtí sultáni, tak jako Mohamedáni v Egyptě, podnikli v 19. století několik významných modernizačních pokusů, ale reformy v armádě, hospodářství a právním systému stále nejít kupředu. V Dolmabahče na Bosporu jsou obrovské nové Versailles Istanbulu pro poslední sultány znamením jejich pomalu končící moci a revolučního přelomu v národě. První světová válka dohnala Osmanskou říši do záhuby. Po kapitulaci roku 1918 byl sultanát zrušen. O 5 let později vyhlásil Mustafa Kemal Tureckou republiku. Od té doby Kemal, brzy zvaný Atatürk, otec Turků, sídlil v tomto paláci jako prezident republiky. Záhy přeložil hlavní město od Bosporu do centra Anatolie, Ankary. Okamžitě došlo k zavádění hlubokých reforem, oddělení náboženství od státu, organizace správy a právního řádu, vzdělání, písma a oblečení. Když Kemal Atatürk roku 1938 zemřel, bylo Turecko jako sekulární republika solidně etablované. Zejména rovnoprávnost žen významně pokročila kupředu. Turecké volební právo zákonně zakotvilo právo žen podílet se na politickém životě. Dokonce již nějakou dobu se smějí ženy při páteční modlitbě v mešitě anebo při pohřbech dokonce modlit spolu s muži. Na univerzitách, v bankách, v redakcích novin často tvoří většinu. Jenom k pracovní činnosti potřebuje manželka souhlas hlavy rodiny. Ale vlastní příjem a vzdělání zajišťují ženám stále více nezávislosti. Fakt, že právě dnes některé mladé ženy chtějí opět nosit šátek, je překvapivé, avšak nemusí to být nutně známka zpátečnického postoje. Zejména ženy ve městech jsou proti šátku a závoji, které se jeví jako ohrožení jejich rovnoprávnosti ve společnosti. Nechtějí, aby se náboženství opět stalo systémem pravidel, která do posledního detailu zasahují do jejich života. Oni nechtějí, aby islám ovládal všechno od ekonomie přes politiku, kulturu až po osobní život. Duševně morální orientace ano, malicherné předpisy ne. Ale některé vzdělané mladé ženy nosí šátek záměrně, aby podpořili svou islámskou identitu vůči západnímu ideálu ženskosti. Jedno však v Evropu věřící Atatürk nikdy nečekal. Znovu probuzený islám, jak k tomu došlo po druhé světové válce.
Rozhodující faktory jsou známé. Politické osvobození islámských zemí od koloniální nadvlády v 50. a 60. letech a v 70. letech vojenské a ekonomické úspěchy od doby arabsko-izraelské války, embargo na naftu a vítězství ajatoláha Chomejního nad šáhem a Spojenými státy. Ale nemenší důsledky tohoto zvýšeného povědomí síly a moci mělo i následné zklamání ze západu. Krize, jednostranná podpora Izraele a údajná bezbožnost. Toto všechno vedlo k oprávněným pochybnostem o moderním paradigmatu Evropy a Ameriky. Proto dnes islamisticky orientovaní muslimové vidí v islámském státu velkou religiózně politickou alternativu k sekulárnímu státu Atatürkovu. Vzhledem k nábožensky a morálky prostému materialismu jak západu, tak východu hledají novou duchovní bázi pro hospodářství, kulturu a společnost. Ve víře v jednoho Boha, v podřízenosti se jeho vůli a jeho přikázání. Jiní však požadují nyní víc než kdy dřív. Radikální oddělení náboženství a politiky. Když stojíte pod tímto obrovským mostem přes Bospor, jehož realizaci dříve téměř nikdo nepovažoval za možnou, mostem mezi Evropou a Ázií, mostem mezi Západem a Východem, starou a novou dobou, pak se musíte zeptat, jaká asi bude budoucnost tohoto města, tohoto státu plného protikladů. Jaká bude budoucnost islámu tady a i v jiných zemích? Kdo budou dědicové této 1300 let staré tradice náboženství a kultury? Budou to modernisté a sekularisté, kteří si myslí, že se mohou islámu jako náboženství naprosto zříct? A nebo to budou tradicionalisté, fundamentalisté, kteří prosazují přísné následování náboženského písma a tím tak poskytnou společnosti nový duchovně morální základ. Rád bych věřil, že to nebudou ani jedni, ani druzí. Nýbrž, že ti, kteří získají větší váhu, budou chtít zachovat substanci islámu, avšak, že zároveň přenesou do dnešní doby poselství Koránu. Takže ani bezbožný sekularismus, ani světu odcizený fundamentalismus. Mnohem více náboženství, které právě lidem dneška opět nabídne smysl, etická měřítka a duchovní domov. Každopádně nikoli náboženství, které způsobuje rozkol, nýbrž náboženství, které spojuje a usmiřuje. Protože to, co naše doba potřebuje ze všeho nejvíc, jsou mosty, které spojují. Aby lidé při všech potížích, protikladech, konfrontacích přece jen viděli to společné. To společné zejména v etických hodnotách a postojích a aby se k těmto společným etickým hodnotám hlásili a snažili se podle nich i žít. Kdo z nás si nemůže stěžovat na utrpení a bídu tohoto světa? Ale nad vší pochybnost budou stále existovat lidé, kteří budou ve větší či menší míře tento rozpolcený svět měnit v lepší, nebo ho již změnili. Právě jim bych chtěl dodat odvahu. To není žádná utopie, nýbrž realistická vize. Nebude míru mezi národy,
bez míru mezi náboženstvími. Nebude míru mezi náboženstvími bez dialogu mezi náboženstvími. Nebude dialogu mezi náboženstvími bez globálních etických měřítek. Náš svět nepřežije bez světového etosu. Na české verzi spolupracovali Pavel Soukup, Blanka Dobrá, Luboš Kropáček, Alena Hradcová, Tomáš Hensl, Jitka Vacková. Českou verzi vyrobil Film Export Home Video v roce 2008.